Istanbulská úmluva je dokument Rady Evropy, není to dokument Evropské unie. To znamená, Česká republika nemá žádný právní závazek ji schválit. Můžeme i nemusíme. Je to čistě na rozhodnutí parlamentu České republiky. Určitě záměry autorů a autorek Istanbulské úmluvy byly dobré. Chtěli zabránit násilí na ženách. A zabránit násilí na ženách, to je cíl, který by nás měl všechny spojovat. Tento princip úmluvy by určitě byl užitečný v zemích, jako je Súdán, nebo Saúdská Arábie, nebo Afghánistán. O tom nemám pochybnosti, ale myslím si, že v evropských zemích je nejméně potřebný. Ona je nám tady prodávána, jakože to je něco, co má hlavně bojovat proti násilí na ženách a řešení toho, co ty organizace, které se tím zabývají, považují za stoupající fenomén. Pokud by, to dávám před závorku, pokud by to tak bylo a byl by to nějaký vážný problém, tak se ptám, kde jsou ty zákony, které oni předložili do českého parlamentu, které by měly tyhle, explicitně tyhle věci řešit. Ať už jde o nějaké nouzové ubytování těch obětí, které prostě prchaly před násilníkem, nebo nějakou právní pomoc, případně nějakých řízení, protože jistě trestný čin máme v trestním zákoníku, ale je tam nějaká mezidoba. Myslím si, že to potřeba není, protože máme skutečně dobrou legislativu a řekla bych i dobré organizace, kdy na poli toho domácího násilí se hodně pracuje. V posledních, řekla bych, 5 letech se obrovsky rozrůstá vlastně podpůrný terapeutický systém, ale pozor, nejenom pro oběti násilí, ale taky práci, terapeutickou práci s násilníky. Ta úmluva sama o sobě neříká nic jiného, než to, co už má každý normální evropský stát dávno ve své legislativě. Takže jsou dvě možnosti. Buď je Istanbulská úmluva úplně zbytečná pro země, jako je Česká republika, a pak je zbytečné, abychom jim ji podepisovali. No a nebo obsahuje něco, co tam není vidět na první pohled. Pokud si uvědomíme, že každý zákon se stává nejenom z toho samotného zákona a také z důvodové zprávy, tak pak má smysl se podívat na důvodovou zprávu. Tak tam teprve najdeme otázky definice pohlaví a genderu a otázky redefinice rodiny. Takže Istanbulská úmluva skutečně říká, že nemusíme uvažovat o pohlaví ve smyslu biologickém, že musíme uznat, že existuje více genderů. Podle mého názoru Istanbulská dohoda není právní text. Podle mého názoru jde o politickou deklaraci, která posune právo jiným směrem. Zasahuje do evropského způsobu, který není obvyklý. Protože to právo je založeno na tom, že ta práva platí pro všechny. A to trestní právo se týká všech, když to Istanbulská dohoda vytváří nový termín, a to jsou trestní činy podmíněné genderově. A to dosud v evropském právu nikdy nebylo. Když zloděj přepadne ženu a chce jí peněženku, tak to nemá nic společného s genderem. Prostě chce peníze a jak by okradl tu ženu, tak by okradl bezbraného muže, pokud ten zloděj má v ruce zbraň, anebo nějaké dítě. Tato úmluva zavádí termín genderu, který český právní řád nezná, zná termín pohlaví, a tím má gender jaksi vytěsnit právní termín pohlaví a tím pádem bychom de facto pohlaví považovali za společenský konstrukt. A to je názor, s kterým někdo může souhlasit, ale většina lidí s ním nesouhlasí a dokonce ani vědy s ním nesouhlasí. Anatomie, biologie, fyziologie, embryologie, antropologie, ani jedna z těchto věd medicínských, dokonce psychologie, nezastává názor, že mezi muži a ženami nejsou objektivní rozdíly. To znamená, je úplně jedno, zda jsem se narodil biologicky jako muž nebo žena. Podstatné je to, jaký gender, to znamená, jaké role si sám sobě zvolím. Takže když já se začnu považovat za ženu, tak radikální proudy genderového feminismu, kterým se říká transgenderový feminismus, říkají, že společnost má opět povinnost mě za ženu považovat. To znamená, nemusím ani prodělat chirurgickou hormonální změnu pohlaví, ale mnozí lidé, především dospívající,
jsou zmatení, hledají své místo v životě a může se stát pro ně módou, že najednou začnou experimentovat se sebou samými a řeknou, že já chci být považován za něco jiného, než je mé biologické pohlaví. A genderová ideologie tomuto říká, ano, je to tak, máte pravdu, můžete se rozhodnout, kým budete chtít. Facciamo vedere un esempio. Una settimana fa, nei paesi baschi, nella mia terra, è stato un collettivo, un'organizzazione transgender, è stata chiesta di fare una campagna pubblicitaria in tutte le città dei Paesi Baschi a favore del transgender, dell'accettazione come normale del transgender. E hanno fatto questi cartelli proprio una settimana fa. E sotto è scritto in lingua spagnola e in lingua vasca una frase che dice «Ci sono bambine col pene e bambini con la vagina», dice il cartello. Questo è apparso nella città, in diversi posti. Due giorni fa mi ha mandato la foto di questo cartello un mio amico di Bilbao dicendomi «Ma guarda cosa ci hanno messo nel pullman, no? In città». E mi ha mandato questa foto di questo cartello. Per dirvi come è una realtà. Podle Istanbulské úmluvy z hlediska důvodové zprávy, nikoli z hlediska textu samotného, můžete opravdu vybrat, jako co se cítíte. A pokud vím, tak není ani nikde jednoznačně řečeno, že svůj názor nemůžete měnit. To znamená, že opravdu najednou začíná být problém s vlastní identitou, s tím nejdůležitějším, co je s člověčenstvím. Já hlavní nebezpečí těch genderismů vidíme vztahu k dětem. Pokud vám dneska máte průzkumy z Velké Británie, kde si 40% dětí není jistých jako svojí ne sexuální orientaci, ale pohlavní identitou, tak to je šílené. Jako úplně šílené a jako vymýváte jim z hlavy místo, aby chápali nějaký přirozený řád. A je pro mě naprosto nepřijatelné, aby tyhle ty ideje byly vnášeny a přikazovány do rodin nebo do škol. Tomu je třeba říci naprosto jednoznačné ne. Je právo rodin, jak si to prostě zařídí a společnost má dávat, řekněme, široký rámec. Moji přátelé sexuologové jsou také dnes velmi rozpačití nad tím, že by člověk měl si volit z desítek možných identit, tak se mi zdá, že je to zaprvé výrazem přepjatého individualismu, to znamená, já mohu všechno a eventuálně, co je technicky a medicínsky možné, tak to tedy mohu. A ten přepjatý individualismus, ten spočívá v tom, že člověk je společenská a rodinná bytost. Je jedno jeho spoluurčení, je, aby žil ve vztazích. Mnohem důležitější dopad má to, že to ani tak není dokument právní jako politický. A stát, který ji ratifikuje, vlastně tou ratifikací říká, že se ztotožňuje s filozofií a s pojetím celé úmluvy. A to je velký problém. Já jako právník říkám, že když připojím podpis pod formulaci Česká republika se zavazuje nebo členský stát se zavazuje, tak je to prostě pro mě závazné. Takže já z toho důvodu to vykládám tak, že stát, který přijme Istanbulskou úmluvu, tak na sebe bere povinnost podle ní konat, podle ní postupovat. A z tohoto pohledu by se Česká republika měla cítit vázaná takovou úmluvou a to je další důvod, proč její ratifikaci nedoporučujeme. Tato Istanbulská úmluva
vnáší do života namísto hledání schody toho doplnění té harmonie vlastně podezíravost, rozdělení, vynucování, nejednotnost přístupu. Tady například jsou muži předem podezřelí, jakoby presumpce viny, jakým právem. Jedno z ustanovení Istanbulské úmluvy současně ukládá státům, které ji ratifikují, aby zavedly všeobecné vzdělávání ve všech složkách společnosti a na všech úrovních. A to vzdělávání je cíleně určeno mužům a chlapcům. To znamená, Istanbulská úmluva nezavádí rovnost, ale naopak nerovnost a diskriminuje a znerovnoprávňuje všechny členy společnosti, kteří mají tu smůlu, že se narodili jako muži. Určitě to samozřejmě je pohled i na muže jako na násilníky. Já si myslím, že v tom je ten český paragraf toho trestního zákona absolutně inertní, že prostě násilí domácí může být páchané na komkoliv. V mnoha případech je páchanou na důchodcích, dejme tomu. Na starých lidech, že jo, jako jejich dětmi. Advokáti se Istanbulské úmluvy velmi obávají. Důvodem je znění článku 28 Istanbulské úmluvy, která ukládá členským státům, aby omezili zábrany povinné mlčenlivosti u jednotlivých profesí. Já si vůbec nedovedu představit, že bych musela hlásit, avízovat třeba jenom podezření, se kterým za mnou přijde moje klientka, když řekne, paní doktorko, ten můj muž se doma tak naštval, že jsem měla úplnou obavu, že mě praští. Domnívám se, že i takové sdělení by po ratifikaci Istanbulské úmluvy podléhalo ohlašovací povinnosti, a to nejen u advokátů, ale stejně tak u psychologů, lékařů všech profesí, pedagogů, ekonomů, daňových poradců a podobně. Istanbulská úmluva, která říká, že pokud se vyskytne násilí, zejména domácí násilí nebo násilí mezi mužem a ženou, tak tyto formy odklonu a mediace mají být úplně vyloučeny. To znamená, že to, co jsme do našeho právního řádu zavedli, bychom vlastně zakázali. A ta představa, že je vyloučen smír mezi pachatelem a poškozeným, ta je pro mě úplně nepřijatelná. Otázka presumpce viny se v té lidskoprávní tematice posunovala už, když se posuduje otázka diskriminace. Diskriminační zákon je založen na tom, že kdo je obviněn z diskriminace, musí prokazovat, že se nedopustil diskriminace. Zkušenosti zatím s tím nejsou jednoznačné, proto to není také příliš užíváno a toto bude to samé. Já vždycky říkám, to by mě zajímalo, co to vlastně přesně bylo. Zase můžu použít i příklad tady z poradny, kdy jedna matka, která chtěla vyblokovat otce, aby neměl vliv na děti po té, co se rozešly, ona se na něho hněvala, prostě klasická porozchodová situace, tak v momentě, kdy například taková matka naškne svého muže, že ošahával jejich dvě dcery, tak ten muž vlastně skoro nemá šanci vůbec, a přesně ten tatínek se vydal na cestu dlouhých lékařských, sexuologických vyšetření, aby prokázal, že není deviant, že je to úplně normální táta. Istanbulská úmluva ovšem říká, že státy, které ji ratifikují, mají povinnost zavést trestné činy nebo trestnost jakéhokoliv násilí, to znamená opravdu i jakéhokoliv lehkého lepance pohlavku, to zatím v našem právním řádu nemáme. A zejména trvá na tom, aby všechny formy i verbálního a neverbálního násilí byly trestné. To znamená, že by Česká republika musela zavést novou skutkovou podstatu trestného činu, třeba vtipu, úsměvu, dvojsmyslu, posměšku anebo nějakého sexuálního návrhu, což je na jednu stranu úsměvné a řeklo by se skoro nerealizovatelné. Na druhou stranu to povede k velké
subjektivní libovůli těch údajných obětí. Tahle genderizace toho je samozřejmě velmi nebezpečná, ale já ji zatím vidím víc v té společenské rovině, protože ty vztahy šíleně otravuje to za chvíli. Já jsem to zažila v době, kdy jsem studovala ve Spojených státech. Už vám před lety chlap nepodržel dveře, protože měl strach, že byste ho pomalu jako naškl ze sexual harassmentu. To bylo jako úplně úchylné, kdy se jako ztrácí nějaké základní role. Istanbulské úmluvy vyplývá, že máme zavést takový systém, že v případě násilí budou některé důkazy nepoužitelné. No dneska o všech důkazech rozhoduje soud, vždy v každém jednotlivém případě podle toho, kdo ten důkaz předložil, hlavně co je to za důkaz, jakým způsobem byl získán a podobně. A tady toto právo soudce vlastně Istanbulská úmluva také omezuje a znamenalo by to, že by pod vlivem Istanbulské úmluvy se musel změnit trestní řád, který by řekl, že důkazy předložené pachatelem, údajným pachatelem násilí, že tyto třeba nemají být vůbec předkládány. Zavedeme spoustu obvinění, které se nepodaří prokázat ani jedné, ani druhé straně, a to důkazní břemeno zůstane viset jaksi ve vzduchu. Nebude naplněno, přestože ten skutek nebude jinými než tvrzeními těch osob prokázat. Dneska to vidíme na celé té akci mýtu a podobně. Všechny ty věci, které z toho plynou, je to obvinování osob, aniž by ta osoba měla možnost jakkoliv bránit a aniž by měla reálnou možnost prokázat, že se nedopustila. A vemte si, že v řadě případů to jako nebyly zákonné věci, že to bylo, že si někdo vzpomněl, že vám někdo v 15 letech sáhl na koleno, ale já jsem považovala za mnohem šílenější. Jaká na to byla reakce? Že když se objevil tenhle případ, dejme tomu britského ministra obrany, no už to byl starý pán, kolem 70, tak britská premiérka Mayová neváhala a na základě toho ho skutečně odvolala z vlády. Já si nemyslím, že Tereza Mayová je nějaká genderistka. Jo, já si prostě myslím, že Tereza Mayová fakt nechtěla, aby se její vláda už v té chvíli měla spoustu různých problémů a jako představa, že to bude řešit, to radši jde, ať ta oběť dám pryč. Z toho důvodu spousta firem zakládá ty různé corporate social responsibility departmenty, kde jako a podporují různý pride, protože prostě nechtějí, aby jim tady tyhle aktivisti demonstrovali před jejich pobočkama a tak dále, protože to je zkrátka pragmatický pohled těch vlastníků, to dělá prostě škody. Poškozuje vám to značku, oni jsou skutečně, oni vítězí tou agresivitou. Je to velmi agresivní, byť malá lobby. Problém je, že v tom veřejném prostoru lidé, kteří se vyskytují ve veřejném prostoru, jsou velmi často vybaveni těmito progresivními názory. Nejsou průzkumy o tom, koho volí čeští novináři, jaké sdílí názory, ale z Německa ty průzkumy jsou. Strana zelených i ve svých nejlepších časech měla podporu někde kolem 19% v Německu. V německých redakcích měla podporu 49%. Tím se najednou vytváří jako strašně falešný dojem, jak oni jsou silní, že to je většina v té společnosti. L'ideologia di genere ha esercitato un ruolo despotico nell'egemonia culturale che domina il pensiero e l'opinione pubblica dell'Occidente attraverso del pensiero politicamente corretto. L'ideologia di gender non accetta il dialogo. O tu accetti quello che dicono loro o tu sei fuori. E infatti si muovono soprattutto dal di sopra, mettendo delle leggi. Io che vengo dalla Spagna, vi posso dire in Spagna è impressionante, è terribile, e adesso già è obbligatorio l'insegnamento nelle scuole dei principi dell'ideologia di gender. Già per i bambini piccolini, da 3 anni in su, è obbligato, ci sono dei libri obbligati. E le scuole cattoliche che non vogliono fare questo, gli vengono tolte le sovvenzioni. Nikdo nespočítal náklady, které s přijetím Istanbulské úmluvy jsou spojeny. Já jsem přesvědčena, že přijetí bude velmi nákladné, protože klade na Českou republiku řadu nových povinností, protože pokud bychom měli zavést plošné celostátní vzdělávání všech mužů,
tak by to znamenalo změnu osnov a školské výuky, nehledě na to, že některá ustanovení dokonce ukládají nové vzdělávací a výchovné povinnosti i sportovním zařízením, kulturním institucím, a těch je samozřejmě v naší zemi statisíce. A potom samozřejmě ty nátlakové organizace tam získávají nový přístup k penězům, protože na to bude potřeba vyčlenit určité zdroje financování, čili oni znovu budou obhajovat svoji činnost právě tím, že je tady nějaká Istanbulská omluva. Pokud by se některá z příštích vlád rozhodli, že nebudou dávat na tyto organizace peníze, tak oni to mohou začít vymáhat. Mám neoficiální informace z dobře informovaných zdrojů, že v těch státech, které již ratifikovaly Istanbulskou úmluvu, členové grévia, to je ten kontrolní mechanismus, kontrolní orgán, už provádí kontrolu, sepisují zprávu, kritizují, bijí na všechny strany, dehonestují jednotlivé členské státy a trvají na tom, aby příslušníci dalších profesí, například mediátoři, ohlašovali násilí. To znamená, že ty naše obavy, kterých se bojíme, tak jsou naprosto na místě. Spoléhají na to, že to, co by neprošlo v parlamentu žádné země, že když se to nazve mezinárodní úmluvou proti násilí na ženách, poslancům a poslankyním bude ošidné hlasovat proti. Protože kdo chce vypadat jako ten, kdo je za násilí na ženách? To nechce nikdo. A toto je, myslím, nefér trik. I když Česká republika odmítne ratifikaci, hrozí nám další nebezpečí, protože Výbor pro práva žen a rovnost pohlaví Evropské unie už schválil zásady společného postupu a Evropská unie připravuje text směrnice, která má jednotlivé články velmi podobného znění. Takže se obávám, že budeme v tom muset pokračovat.